Ahoj všichni, dnešní video bude zasvěcený stolním společenským hrám, takže pokud právě vy teďka momentálně zháníte nějakou zajímavou hru, třeba pod vánoční stromeček, nebo jste jenom fanatici do společenských her stejně jako já a rádi objevíte něco novýho, nebo se necháte inspirovat, tak pevně věřím a doufám, že vás právě dnešní video bude určitě bavit. Já jakožto naprostej fanatik nejen do kosmetiky a oblečení a všech těch holčičích věcí, tak i do her, a to především těch společenských stolních deskovek typu dostihy a sázky a aktivity, jsem se rozhodla poprvé na svém kanále udělat video, který bude jenom právě o téhle mé další vášni. A myslím si, že se to do toho předvánočního času celkem hodí, protože třeba já vždycky pod stromečkem velice ráda nějakou tu novou hru rozbalím. Já se přiznám, že jsem dost uchyl na hry, které jsou edukativní. Úplně nemusím moc strategie. Já mám vždycky nejradši hry, které vysvětlíte každému, kdo tu hru nikdy nehrál, během prostě 5 minut a může se jít hrát. Není u toho složitý herní plán a trilion prostě karet, slonové barvy, téhle, té, tamté, rozstřiť to, potom 50 figuret, 80 žetonů, 60 kostek, 50 kamínků. A když si chcete něco zahrát s přáteli, třeba na rozproudění nálady nebo s dětma, tak prostě nechcete 50 hodin jenom skládat ten herní plán. Nic proti lidem, kteří naopak preferují tyhle hry, ale já na začátek říkám, že já na tyhle hry nejsem a tenhle typ her dnešní video určitě nečekejte. Tahle moje vášeň je provázaná i s tím, že já působím ve školním klubu a z žáky v minulých videích jsem používala slovo děti a spoustu lidí se je pohoršovalo, takže budu říkat žáky. Takže já s žáky velmi často takovýhle nějaký typ her hraju a baví nás, takže to mám i praxí jako osvědčený. Úplně ještě nemám představu, jestli vám tady přes svůj obličej dám i ten herní plán, abyste měli představu, jak to vypadá, když je ta hra rozložená, to se ještě rozmyslím, ale rozhodně tady u téhle hry to nebude potřeba. A tahle hra je teda, jak vidíte, velmi skladná, super třeba na cesty. Hrali jsme ji v letadle, v autobuse, v autě, dá se hrát prostě všude ve vlaku, kde máte trošku plac na odkládání balíčků karet, tam se tahle hra dá hrát. A druhá skvělá věc na hře, která se jmenuje Double, tohle je ta klasická verze, tohle je taková rozšířená, vylepšená verze pro matadory a ty, který mají okoukaný už tyhle karty. Postřeh, soustředění, rychlost, to jsou všechno vlastnosti, které tahle hra podporuje. Já vám ukážu tu klasickou verzi a hra je úplně jednoduchá svýma pravidlama. V krabičce máte 55 karet takovýhodle tvaru a na každé je 8 symbolů. Po každé jsou ty symboly jakoby jinak poskládaný, jinak velký a smyslem hry je úplně jednoduše to, že máte prostě několik karet podle toho, kolik vás hraje. Když hrajete 2, tak tam máte prostě 2 karty proti sobě a hledáte stejný symbol. Až ho najdete, řeknete ho a dáváte do odkládacího balíčku. To je ale jenom jeden z typů her. Dostanete totiž k tomu mimo jiné i tuhle knížečku, kde máte několik miniher. Je tam třeba pekelná věž minihra, studna, horký brambor, ten já mám teda nejraději, abych se přiznala. A každá ta minihra je založena na jiným principu skládání těch karet. Buď si je vrážíte navzájem do ruky a jde o to se jich zbavit co nejrychleji, nebo naopak si je odebíráte a jde o to jich nazbírat co nejvíc, ale pořád se motáte kolem principu mám prostě karty a hledám na nich stejný symboly. A tohle je přesně typ hry, který je neomezený věku. To můžete hrát s dítětem, který ještě nechodí do školy, pokud umí teda pojmenovat ty symboly, a nebo s pratetou Miluší, které je 150 let. Je to úplně super, miluju tu hru. Já tady mám ještě tu jinou verzi, tak vám ji jenom v rychlosti ukážu, kdybyste náhodou byli milovníci Double a nevěděli byste o tom, že existuje a i tady ta jiná verze. Musím říct, že ta je těžší, tam jsou totiž jenom zvířata a už to není tak barevně kontrastní, takže se v tom hledá mnohem složitěji, ten stejný symbol. Ale pro náročnější hráče nebo pro matadory, kteří mají pocit, že to prostě už zvládají tu klasickou verzi, doporučuji koupit tohle. Není to vůbec jednoduchý se začít orientovat v jiný ty ilustraci, takže tohle je vyšší level, bych řekla. Další pro mě poměrně novou hrou na mým seznamu je hra Cink. Na krabičce je napsáno, že je vhodná pro děti od 6 let, ale já s to vůbec nemyslím. Je to prostě pro všechny, kteří umí počítat do 5. Úplně takhle jednoduše. No a když otevřete krabičku, máte tam karty a máte tam tenhle
super trooper zvonek. Na kartách najdete symboly švestek, limetky, jahod a banánů. A tyhle ty symboly se vám opakujou, akorát pokaždé je na kartě jiný počet příslušného ovoce. Čím víc lidí hraje, tím ta hra je složitější a o to větší je zábava. Protože principem hry je na součtu všech karet mít přesně 5 symbolů jednoho ovoce. Ale nesmí jich tam být ani víc, ani míň. Ve chvíli, kdy se na součtu všech vyložených karet od hráčů objeví přesně 5 symbolů, ať už banánu, nebo limetky, nebo švestky, nebo jahody, tak musíte cinknout. Kdo první cinkne, bere karty. Pokud ale cinknete a těch přesně 5 symbolů tam není, jejich tam třeba víc nebo míň, tak hráč musí dávat trestně kartu všem ze svého balíčku. A vyhrává ten, kdo pozbírá vlastně všechny karty od všech svých spoluhráčů. Je to zase super hra na rychlost, na postřeh a ať se to nezdá, tak i na počítání, protože ta pětka je takový magický číslo a v těch kombinacích těch čísel nebo těch symbolů, které tam jsou, tak někdy opravdu trvá hodně dlouho, než někdo cinkne. A pak, když bojujete o 40 karet najednou, třeba jde vám o vítězství, tak je to opravdu drama, takže doporučuji zase všema 10 určitě. Trošku to zrychlím, protože jsem zjistila, že jsem tady o dvou hrách kecala strašně dlouhou dobu, takže další takovou menší krabičkou je hra Představ si. Tohle je naopak hra, která rozvíjí představivost. A musím říct, ať se to nezdá, myslela jsem, že to bude spíš pro starší děti, tak úplně v pohodě se zapojili i ty mladší. A je to zase hra, která má strašně jednoduchý pravidla. Máte tady kartičky, máte tady žetony, kterýma sbíráte body. Pak tam máte pakl těch folií, myslím si, že jich je tam 80 snad, přičemž na každé máte nějaký symbol. Já vám to určitě tady někde přes sebe ukážu, aspoň ty symboly, abyste si to dokázali nějak představit, protože tady se hodně odráží to světlo, kterým jsem nasvícená. Mám třeba představit ostatním raketu. A teď je na mě, kolik použiju těchto folií, abych sestavila právě raketu a ostatní poznali, že jsem myslela raketu. Můžete ty karty různě kombinovat dohromady, překládat přes sebe, aby třeba bylo vidět jenom určitá část toho symbolu, anebo s tím symbolem pohybovat kolem jiného symbolu. Zkrátka smyslem je dosáhnout toho, aby poznali všichni, co vlastně předvádíte. Od toho taky ten název Představ si. No a teď už se dostáváme k ne až tak skladným hrám a jako první je hra Kuřecí olympiáda. Já se přiznám, jsem kolem téhle hry chodila hodně dlouho obloukem a docela mě odrazoval ten název, přišlo mi takový zvláštní. Ale pak jsem viděla naše žáky, jak to hrajou a úplně mě to zaujalo. Říkala jsem si, no tak to je bezvadný, to je fakt skvělá hra. Opět hra, která má jednoduchý pravidla. Ten plán u téhle hry vám asi ukážu tady někde přes sebe a budu vám k tomu vysvětlovat, o co tam jde. Máte tam vlastně 4 dřevěný kuřata, z nich v každém tom kuřeti máte jedno pírko v vašem ocasu. No a smyslem hry je dohonit ty kuřata před váma a sebrat jim to jejich pírko. A toho můžete dosáhnout jedině tak, že uprostřed jsou symboly, který máte otočený vlastně tím symbolem dolů a okolo máte vajíčka, který na sobě mají ty daný symboly. A ve chvíli, kdy se chcete na tom herním plánu posunout o jedno políčko dopředu, tak nejprve musíte v té změti těch prostředních kartiček, který jsou otočený vlastně rubem, najít ten správný symbol. A až ve chvíli, kdy ten správný symbol najdete, tak teprve pak se můžete přesunout na to políčko. Pokud uděláte chybu a políčko nenajdete, tak hold zůstáváte stát a je na řadě další hráč. Samozřejmě ta hra graduje, protože čím častěji otáčíte ty prostřední kartičky, tak si začínáte vlastně pamatovat, kde je jaký symbol. Takže je to o koncentraci, o soustředění, trénujete paměť a je to i opravdu sranda ve chvíli, kdy někdo je schopný 50krát za sebou otáčet furt jeden a ten samý symbol, protože si nepamatuje, že ho před 20 vteřinama otočil a už neví, co na něm bylo. Takže zase super hra, kterou můžete hrál vlastně v jakýmkoliv věku. Jedna z mých nejoblíbenějších her je hra Dixit. Já už jsem o téhle hře mluvila na začátku školního roku, kdy jsem vám ji představovala jako hru, kterou velmi často s žáky hrajeme, to se nezměnilo. Já jsem teďka nově pořídila další rozšíření, ty rozšiřovací kartičky jsou hodně drahé, stojí kolem 500. Jinak tady vám vždycky asi dávám cirka cenu, kolik ty hry stojí, protože tam to zapomínám říkat, tak abyste si aspoň tak mohli udělat obrázek, jestli vůbec do toho chcete nebo nechcete jít. Je to o slovní zásobě, o fantazii, o kreativitě, opět o nějakým logickým uvažování, o empatii,
o proniknutí, o řeči těla. V každé té sadě máte nádherný, takhle ilustrovaný obrázky. A nejde tam o to popisovat, co na těch obrázcích je vlastně ukázaný, ale spíš o to, jakou to ve vás vyvolává náladu nebo pocity. A herní pole vypadá takhle, je v rámci přímo té krabice, odděláte víko, hned tady máte takovouhle propast a kolem hrací pole. Budete se pomocí těchto dřevěných králíků, který tady skáčou teda potom po těch polích a začínáte na nule a končíte vždycky na 30. A kdo se první dostane vlastně na to poslední políčko, tak vyhrál. Potom tady máte tyhle ty hlasovací žetony vždycky v dané barvě. Já jsem samozřejmě vždycky růžový králík, jak jinak. No a jde o to, že vždycky v tom kole je nějaký vyvolávač, který řekne, čeho se to kolo bude týkat. Takže dejme tomu, že já budu mít prostě sadu pěti karet, nejvíc se mi bude líbit tahle karta a řeknu třeba víra, protože to ve mně evokuje pohár plný krve, boží krve, může to být i víno, ale já řeknu třeba víra a položím kartu Ruben. A všichni ostatní musí v těch svých kartách vybrat kartu, která jim nejvíc evokuje to slovo víra. Potom se karty zamíchají, ukážou se, očíslujou se a všichni ostatní musí zjišťovat, která z těch karet je ta moje. Samozřejmě nikdo neví, že moje karta je tahle, to vím jenom já. A potom podle toho, kolik jich to uhodne nebo neuhodne, se posouvá na hracím poli. Takže opět úplně jednoduchý pravidla, ale s tou složitostí se dá dost hrát, protože my se třeba snažíme pojmenovávat to kolo vždycky maximálně jedním, dvouma slovama, ale můžete to třeba pojmout tak, že budete říkat přísloví, nebo se budete věnovat třeba jenom filmům, nebo pohádkám, nebo přírodě, nebo vesmíru a můžete si tu náročnost prostě různě korigovat a měnit. No a tak samozřejmě, čím víc toho hrajete, tak tím víc máte potřebu dokupovat nový a nový rozšíření, protože ty kartičky se vám logicky okoukají a ve chvíli, kdy už víte, co tam zhruba může být za karty, tak potom už ta hra, neříkám, že ztrácí smysl, ale už není taková wow napínavá. A už spoustu těch karet máte zaškatulkovaných v nějakých těch pojmech, v nějakých těch významech, které už jste si určili s těma lidma předtím. Takže je poměrně těžký po nějaké době neustále pro ty stejné karty nacházet nový a nový a nový a nový významy. Takže z toho důvodu je potom potřeba hold jednou za čas investovat do toho rozšíření, kdy se vám zase otevřou úplně nový obzory, zase jsou tam úplně jiné karty a v tu chvíli ta hra je zase pro vás úplně nová. Dechberoucí, bych řekla. Pro mě Dixit jedna z nepřekonatelných her. Hra, kterou žáci naprosto zbožňují, je hra Umí prase lítat. I přesto, že ten název je taky infantilní, tak je ale docela vystihující. Je to teda celý o zvířatech a zase vám to tady ukážu někde v prostřihu a budu vám vykládat o tom velmi stručně, jak se to hraje, abyste si udělali představu a případně se rozhodli, jestli do té hry jít nebo ne. V obsahu té krabice najdete 4 prasátka, čímž vám ta hra dává najevo, že je to teda pro 4 hráče ideálně. Každý prase má ve své příslušné barvě i 4 žetony. No a pak jsou tam kartičky, na kterých jsou symboly. Vajíčko, že je to zvíře, který se rodí teda z vajec. A pak je tam třeba ocas, takže logicky, že to zvíře má ocas, že to zvíře má křídla, že to zvíře má peří, že má 4 nohy, nebo 6 nohou, nebo 2 nohy. Lis znamená, že je bíložravec. Tohle to jsou šupiny, tohle jsou tykadla, drápy, zobák a tak dál. Máte tam prostě několik tady těchto těch symbolů. No a zbytek těch karet jsou právě jednotlivý zvířata. My osobně vždycky ve hře máme zapojenýho i jednoho moderátora nebo vyvolávače, který právě otáčí ty kartičky s těma zvířatama a koriguje ty ostatní a potom čte z knížky. Dostanu se k tomu. Takže jak jsem říkala, máte symboly rozložený na hracím stole a otočí se kartička se zvířetem. Ve chvíli, kdy všichni ví, o jaký zvíře se v tom kole jedná, tak vezmou svoje žetony a začnou je dávat na ty symboly. Ale když už někdo zabere ten symbol svým žetonem, tak vy už tam svůj žeton dát nemůžete. Takže je to o rychlosti a o správném uvažování. No a když se otočil kůň, tak logicky ke koni asi patří kopyta, patří k němu hříva, ocas, srst, 4 nohy. A přichází na řadu tahle knížka, kterou má právě v ruce vyvolávač nebo moderátor, nalistuje si příslušné zvíře, takže tady máme koně a je u něho ukázaný, co všechno k němu patří. Ty místa prázdní buď můžete doplnit ještě o své vlastní symboly, anebo prostě hold už k tomu zvířeti nic nepasuje. No a pak úplně jednoduše žetony, které jsou položené na správných políčcích, se posouvají na tom hracím
poli dopředu a ty, co jsou špatně, tak se naopak prasátka posouvají směrem dozadu. A celou hru vyhrává ten, kdo se co nejrychleji dostane na tu 20, tedy na konec. Takže pravidla úplně jednoduchý, vidíte, že já jsem vám to zvládla tady během pár minut popsat, takže teď, když si tu hru koupíte, tak už veselé můžete hrát a nemusíte si žádný pravidla ani číst. Zábavná hra, naučná hra, na postřeh, na rychlost, na taktiku. No a poslední hrou je hra Tempo a ta rozvíjí především slovní zásobu. No a smyslem hry je v časovém limitu těch přisýpacích hodin vymyslet co nejvíc slov na danou asociaci. Asociace máte na kartičkách, který máte na tom hracím poli položený a každý z hráčů si v tom svým vlastním kole vybírá kartičku s tím svým tématem, na který bude vymýšlet co nejvíc slov. Během cesty do cíle máte na hracím poli i políčka, kde máte písmena. No a logicky, když ten žeton chcete získat, tak musíte vymyslet slovo na to písmeno, který je napsaný na žetonu. Každý to písmeno je ohodnocený jiným číslem, dokonce tam máte i symboly, že třeba si můžete potom vyměnit žeton za jiný, který je třeba líp obodovaný. Ale ta hra nespočívá jenom v tom, že vlastně musíte hledat v tom časovém limitu ty slova. Ale taky je záludná a zákeřná a zajímavá v tom, že ty přesýpací hodiny vy, kteří jste na tahu, nevidíte. Ovládá je hráč, který je vedle vás a proto jsou schovaný za touhle zástěnou. Takže vy nejenom, že musíte vlastně vymýšlet ty slova na to téma a pozbírat co nejvíc žetonů, aby se znemožnili ostatním ten žeton získat, ale taky musíte v pravý čas říct stop, protože pokud stop neřeknete a vyprší vám čas v těch hodinách, tak se vracíte zpátky na místo, kde jste začínali svůj tah. Pokud stop řeknete včas a přesýpací hodiny ještě nevypršely, tak zůstáváte na tom místě, na kterým jste to stop řekli a pokračuje další hráč a takhle se ta hra opakuje, dokud někdo nedojde do cíle. Za to, že jste se jako první dostali do cíle, získáváte nějaký body, ale není to stěžejní, co je důležitý. Takže vlastně člověk, který se dostane jako první do cíle, ještě nemusí být automaticky vítězem, protože vítězem je ten, který v součtu všech svých žetonů má nejvíc bodů. Samozřejmě tuhle hru už musíte hrát s někým, kdo umí číst a umí písmena, jo, takže tady to je jediný omezení. A jak vidíte, tak já mám verzi junior, protože my to hrajeme teda s žáky na základní škole, ale samozřejmě existuje i verze pro dospělí, která je určitě mnohem náročnější, ale tu já bohužel neznám. Já znám jenom tuhle a tu můžu určitě doporučit. No a víc her už vám tady neukážu, jsme na konci videa. Pokud se vám tenhle koncept líbil, budu rád, když mi dáte zpětnou vazbu dolů do komentářů. Já mám těch her ve své sbírce opravdu hodně, takže minimálně 4 díly bych klidně s čistým svědomím mohla ještě natočit. Ale v dnešním pilotním prvním díle jsem vám chtěla ukázat hry, které poslední dobou hrajeme nejčastěji a které se staly mýma top nejoblíbenějšíma. Já si myslím, že v dnešní přetechnizované době plné sociálních sítí, televizí a všemožné techniky je snad to nejkrásnější, když si lidi umí sednout k jednomu stolu a zahrát si nějakou takovouhle super hru, při kterých se můžete pobavit i pohádat, to nevylučuju. Něco nového se třeba dovědět a přispívat ke svému seberozvoji. Budu ráda, když se podíváte na nějaký předchozí video, pokud jste ještě nevěděli, když mi budete odebírat tady na YouTube a nebo na Instagramu, všude mě najdete jako Beauty Bar Blog. Mějte se nádherně a zase brzo.